Vážení cestující, zpoždění osobní vlak číslo 3110-S6 společnosti České dráhy ze směru Ostrava hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 14 minut přijede k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Valašské Meziříčí. Pravidelný odjezd 17 hodin 18 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod vlaku použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno. Stanice Rýdlan nad Ostravicí. Zpoždění osobní vlak číslo 3110-S6 společnosti České dráhy ze směru Ostrava hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 17 hodin 14 minut přijel k prvnímu nástupišti na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Valašské Meziříčí. Pravidelný odjezd 17 hodin 18 minut. Žádáme cestující, aby pro příchod a odchod vlaku použili podchod na nástupiště. Přecházení přes koleje je zakázáno.